osmiacháci základní školy Tomáše Garrigua Masaryka v zastávce. Já jsem Eliška. Já jsem Katka. Já jsem Liam. A já jsem Tak. Měli jsme, nebo zpracovávali jsme příběh pana Pavla Jana, což je můj dědeček. No, Pavel Jan se narodil 29.3.1943 ve Velkém Meziříčí, potom se přestěhoval do zastávky, no a celý život pracoval jako lesník, takže vlastně má hrozně rád les, no a rád nám samozřejmě teda doufám povídal. Tak se přesuneme zpátky k nám a my jsme vám chtěli říct, jak jsme vlastně přišli na to, že ten projekt chceme dělat. Tak to bylo tak, že vlastně paní učitelka nám přivedla loni dva osmáky, kteří tenhle projekt dělali, no a oni nám to tak nějak představili, no a my jsme se rozhodli, že bychom to rádi zkusili. Já jsem chtěla zkusit něco nového. Já mám ráda malování a taky jsem zjistila, že za to jsou bonusové vody do přijímačníka. A mě zaujímalo téma vědy. Rádi bychom vám řekli, co nás vedlo k animaci. Já teda sama za sebe, tak mě k tomu vedlo to, že já jsem si vlastně pod jedinou tou animací dovedla něco představit. Protože třeba pod takovou audionahrávkou, tak jsem úplně nevěděla, o co by tam šlo. Já budu mluvit o tom, že všechny nás všechny baví malování, takže jsme to chtěli vyzkoušet na rádi vědět. Potom vlastně tři kroky naší práce, ono se to zdá jakoby jednoduchý, ale jednoduchý to vlastně vůbec není. No, to jsme si, prvně bylo nahrávání a to jsme se jedno březnové odpoledne společně sešli a trvalo nám zhruba dvě hodiny, než jsme pana Jana vyspovídali. Potom bylo kreslení, což nám zabralo nejvíce času, nakreslit jednotlivé postavičky a pozadí. My jsme byli poprvé na animačním workshopu, tak jsme si tam byli podívat, jak to funguje, a pak se tam byli po druhé, vytvořili jsme tu animaci. Potom teda, jak nás to bavilo, tak já za sebe bych řekla, že mě to bavilo celý, jinak bych to asi nedělala. Mě to bavilo všechno. Mě taky, hlavně mačkání čudlíků v animačních studiích. Mě taky bavilo všechno, ale hlavně animace. No a pak bychom chtěli ještě něco dalšího, a to je poděkování paní učitelce Pečenkové za to, že nás vlastně provedla tím projektem. Stejně tak paní Markétě Uhlířové, což je koordinátorka toho projektu, tak ta nám s tím taky hodně pomohla. Martině Chaloupkové, což je ta paní animátorka, která nás vlastně tam provázela tím animačním studiem. No a pak panu učiteli Václavu Schreiberovi, který nám s tím pomohl asi úplně nejvíc ze všech. A děkujeme vám za pozornost.